Čína investuje obrovské prostředky do svých médií. Vznikl Voice of China, takzvaná integrovaná jaksi informační platforma. Čína si platí inzerci v západních demokratických denících, renomovaných listech, například typu Washington Post, kde v podobě celostránkových inzerátů šíří takzvaný svoji verzi událostí, která ovšem představuje zásadně zkreslený obraz skutečnosti, čili je možné ji považovat za aktivně dezinformační činnost. Fake news je označení pro šíření dezinformací, které se v současné době masivně rozmohlo kvůli sociálním sítím. Do jaké míry je zapojena čínská vláda do propagace tzv. Fake news? Existuje strašná škála způsobů, jakým způsobem vláda se do tohoto zapojuje. Používá, jak jsem říkal, tyto aktivní dezinformace, používá pasivní dezinformace, čili šíří po světě vlastní obraz světa, vlastní narrativ, který je založen dost často na principech dezinformace a manipulace, čili například využití demagogie nebo využití emotivního působení, které mají za úkol odvést debatu například od kritických témat. Orientální ústav Akademie věd uspořádal konferenci s názvem Manipulace médií, zprávy a fake news v Číně od raně moderní éry. Organizovanou ve spolupráci s Tajvanskou národní ústřední knihovnou, která proběhla v Taipei na Tajvanu. Na nějaké setkání a debatu o tomto tématu už jsme přišli na konci roku 2016, když jsme se nezávazně bavili, čemu se momentálně kdo věnujeme, tak jsme si řekli, že toto je zajímavé téma, to by bylo dobré se na to podívat nějak blíže, na téma fake news a manipulace zpráv v Číně, protože jsme nabyli dojmu, že to není jenom téma, které je aktuální v této době. Šíření dezinformací není problém pouze Číny. Ukazuje se, že má i v globálním měřítku silné dopady na to, jakým způsobem lidé volí své politické zastupitele. Stejně tak má silné dopady na chování společnosti, včetně toho, jakým způsobem vnímá realitu.